Ahoj. Máme tady hnusný věci. Makrelu. Hlavně hnusnou makrelu. Fakt asi tak. Ticho. A můžeš taky něco říct toho? Fakt taky 10 dní. Asi tak starou. Tak já nevím, jestli to dáme. Vyberu já. A potom já. A budeme se střídat. Takže já už jsem... Jo, tohle mi doporučila zase moje kamarádka. Usmí se. Počkej, jestli tam vidíte ten obličej. A jsou tam ještě Takový červený. Jako... růžový. No taky růžový. Tam je taky obličej, ale asi ho nevidíte. Tak si vyber. Si vezmu ten růžový. Já taky. No taky. Mám? Já v poho. Poho. Ale stejně se napiju. A já taky, já musím. To bylo fakt nic. Budeme tady mít nechutnější. Máme tady takový Něco takový nechutného. koš. Ty jo, smíchej to s makrenou. Nebudeme rozdělávat sačku. Nebudeme rozdělávat sačku. Ne, to... Děda řekl, ať si on nám rozdal a řekl, ať na to vidíme. Jo. Babi, my tady hledáme. Už jste dojedli? Jo. Takže takový bílej, takový vlastně takový sačky. Jo, a to jsou fakt hnusný. Počkej. Jaký? Takový bílej. A myslím, že A teďka... To nejsou ono. sáčky vám ukazovat nebudeme. My jste se aj doma poplnili. My už to nemáme do čeho plivat. Ježiši, náhodný papírek. Ale musíš se do toho strpit, postelovat za jich zrádku. Co to? Co to je? Ne. Jestli to vidíte. Jo. A ne... Ježiš, ono to spadlo. Tohle. Dobře. Takže teď já, jo. To je úplně stejný. Úplně stejný bílej a pak hnusný. Svůj majetek, který předávám Nelče, a o můj hrob se bude starat. No, rodiče, vlastně, takhle. Jdeme. No je. Popcorn s něčím hnusným. A spíš to přebere ten popcorn. Ne, to hnusný. Vidíte, co ona zvracela? Skoro takovou pochoutku. Fakt hnusnou. Pochoutku, jo? Ty jsi to sama vyplivla. Teď já vybírám, ty jsi vybírala ty. Ne, to zbyla ty. Ty jsi vybrala přece tady ty čočky. Aha, no. Ona je blbá. Strašně blbá. Segra mě už se navaluje. To si říkáš.
je taková Chutná pochuť. tak vám něco musím říct, to už je po záruce. A vypadá to takhle. Takže je to sníme. Já si dám jenom. Tak tady máš. Já si chci ukouznout sama velký. Tak, no. To nepřežiješ. Pozor. Hm? Už snímáš? Jo, to je jako kdyby 1000krát jinak. Z druhé strany. Ty si děláš srandu. To je prostě v každém kousnutí je jiná příchuť. To je to nejhorší. A ještě k tomu po záruce. Buď to je to dobrá, nebo špatná. To je jako u toho jelly beans. Jsi blbá. O, to je Takže teď já. Zkažený perník. Ne, já jsem si napít. Teď už vybírám já. A vezmu si to nejhorší. Šumáky. To, jako můžete to vidět v obchodě. Úplně stejný. Akorát, že moje kamarádka mi do toho dala úplně něco jiného. Takže Tak jak můžete vidět, teďka začínáme. já. Tak začíná ona. Já, Domča. Nekdo. My jsme se vám nepředstavili. Nelča, Domča. to se rimuje. Takže jdeme na to. To jsem málem nepřežil. Ale už víte, kdo bude mít můj majetek, takže je to v toho. Teď zase vybírám já. A víte co? Já dám nějaký věcičky. Tak jo, tam to nejhorší. Ne, my dáme si to na půl. Tohle můžete dostat. Tohle můžete dostat jako od lékařky. Já se babičce říká, že je to asi po záruce, protože to bylo hnusný. Ale ona to snědla sama. Raketníček. Vyšeň, jasně. Myslíte, že to je dobrý? To asi nebude. Takže složení. Nové. Žereš první. Žeru první. Co? Je to takovej kurčín. Panáček. Kdyby něco. Ale je to kluk. Takže kde máš ty blbý nůžky? Ježišme, kam dal ty nůžky? No tak to je dobrý, my Počkej. v natáčení hledáme nůžky. Hej, nemusíš, já to přetrhnu. Co? Mám to. Ne. Pardon za to posmrkování, ale prostě mám rýmu. Tak jo, ale už to je. Vyšeň. Jo, vyšeň. Jabko. Vyšeň.
Jabko. Vyšeň. Jabko. A čej? Těž si zkrátina. Takže jako... Motýlí křídla. A co dál? Nějaká smalavá ponožka. No něco podobného. Je to z ucha? Jo, to je tak. Už ní moc. Tak jo. Teď já. Tak to je hnusný. Druhá půlka je jiná. Šetřete mě. Zvratky. Ona je houze, já jsem zvěděla, protože já to oficiálně nedám. Takže to bylo. Bylo asi všecko. A za dalším videem. V další... Video bude za chvilku. Ahoj! Počkej!